Dobrý den, vítám vás u nových zpráv z města. Již před začátkem letních prázdnin se základní a mateřské školy pustily do rekonstrukcí svých objektů. V opravách pokračovali také během prázdnin tak, aby se začátkem školního roku mohli žáci vrátit do nových, modernizovaných učeben. Přibližně v polovině května letošního roku se Masarykova základní škola pustila do výstavby nového parkovacího stání na svém pracovišti u základní a mateřské školy Stanislavice. Parkoviště vyšlo zhruba na 400 tisíc. Pokračujeme tam dál v přípravě výměny oken a zlepšování prostředí pro vzdělávání. Rovněž na tomto pracovišti byl vybudovaný i nový multifunkční herní prvek. S příchodem prázdnin se na Masarykově základní škole spustila rekonstrukce dvou učeben. Jedna z nich vznikla překloudováním služebního bytu. Za přispění zřizovatele přibližně částky 1 milion korun došlo k vybudování krásné učebny pro cizí jazyky a hudební výchovu, kde na poměrně malém prostoru je neuvěřitelná akustika a budeme sami chtít využívat tuto učebnu pro vzdělávání v oblasti umění hudební výchovy. Nutnou rekonstrukcí prošla také polytechnická učebna, která po desítkách let využívání potřebovala zmodernizovat. 30 let stará dřevodílna a kovodílna se proměnila na učebnu, krásné integrované kuchyňky se stravovací místností a multifunkční dřevokovodílnou, která byla v rozsahu 2 milionů korun. Všechny tyto akce byly hrazené z prostředků zřizovatele. Díky projektu moderní výukové metody byla na Masarykově základní škole provedena opatření zaměřená na zkvalitnění vnitřní konektivity školy a zabezpečení připojení k internetu. Z projektových peněz Moravskoslezského kraje byl zajištěn nákup 26 nových počítačů do počítačové učebny v rozsahu 3,4 milionů. Modernizaci se nevyhnula ani školní jídelna, která se zapojila do služeb komplexního školního stravování, kdy se nabídka služeb podobá spíše restauracím než klasickým školním jídelnám. Děti si zde například mohou vybrat z trojice hlavních jídel. S rekonstrukcemi ale škola nekončí. Do budoucna má spoustu dalších plánů, které by chtěla postupně zrealizovat. Zkouším, jak daleko můžeme zajít v tom, co chceme žádat, ale jsou to všechno nezbytně nutné věci, jako jsou výměny oken, opravy střech a tak podobně. Ani základní škola Hrabina během letních prázdnin nelenila a pustila se do oprav 4 učeben. Jedné na základní škole Slezská a 3 na základní škole Ostravská. Bylo to z projektu ITI, s tím, že celý projekt vlastně organizovalo město Český Těšín, za co mu velice děkujeme. Učebna, ve které stojíme, je multimediální učebna, která obsahuje sety pro virtuální realitu, obsahuje iPady, interaktivní panel. Zároveň jsme zrekonstruovali nebo vyrobili v podstatě novou učebnu robotiky pro výuku programování a aby byla i praktická, máme tam i gravírovací stroj, 3D tiskárny, různé roboty, drony, auta na vodíkový pohon a další věci, které věříme, že žáky zaujmou a víc je prostě přilákají technickým oborům. Učebny již mají kompletní technické vybavení a čekají je pouze poslední úpravy. Ladíme právě detaily, jako je akustika místnosti, jako je vybavení nástěnkami, nějaké dozdobení. Ladíme teď školení pro učitele, aby všichni byli proškoleni a mohli s těmi věcmi pracovat. Zároveň jsme zpracovali projekt pro konektivitu, kde jsme vlastně ve školách natáhali desítky kilometrů nových kabelů, vytvořili novou bezdrátovou síť, jak pro učitele, tak pro nová zařízení. Celá škola funguje na elektronických třídnicích, proto pro nás to bylo klíčové, abychom připojení k internetu a vlastně síť na celé škole byla bezproblémová. Znovu díky tomu projektu ITI a díky městu Český Těšín máme kompletné vlastně kabely a kompletné připojení k internetu nové na obou školách. Během letních prázdnin stihli ve škole také běžné práce, které se týkaly výměny lina nebo malování. Nevyhnuli se ale ani větší rekonstrukci. Probíhala celková rekonstrukce střechy na druhém stupni na základní škole Ostravská, kde se měnila kompletní krytina, která už nebyla v tak dobrém stavu a ve větších deštích nám protíkala. Došlo k odlehčení té konstrukce a ta stropní konstrukce vlastně zevnitř nám popadaly stropy, opravovaly se kompletně světla, takže to bylo spojené práce, které proběhly s opravou střechy a zároveň jsme na jídelně Zelená rekonstruovali kompletní elektroinstalaci, která už byla v nevyhovujícím stavu a došlo k částečné obměně zařízení, které byly vlastně a sloužily k přípravě jídla. Nám to velmi zjednoduší ten pracovní proces a zároveň se řešila i ergonomie toho pracovního prostředí, které v té jídelně byla. Nyní se dodělávají a ladí poslední práce a drobné detaily, které se nestihly o prázdninách. Ale co se týče provozu školy, tak jsme v plném provozu.
provozu, kromě právě druhého patra, které ještě připravujeme po rekonstrukci střechy, ale v příštím týdnu by mělo dojít k jeho otevření. Ve škole nyní začínají pracovat na plánech na kompletní rekonstrukci, zateplení a výměně střešní konstrukce na mateřské škole Ostravská. Potřebuje nový kabát, zároveň se připravuje fotovoltaika, která by měla být na této mateřské škole a věříme, že dojde i k opravě zateplení základní školy Ostravská, včetně fotovoltaických panelů, které by měly sloužit právě k výrobě elektrické energie pro naše budovy. Nemocnice Agel Český Těšín dlouhodobě využívá pomoci dobrovolníků, kteří ve svém volném čase a bez nároku na finanční odměnu vykonávají činnost ve prospěch jiných. Jejich pomoc je nejen pro pacienty, ale také nemocniční personál nenahraditelná. Na rozdíl od nemocničního personálu se dobrovolníci nezajímají o zdravotní stav, což může pro pacienta znamenat vítanou změnu a příležitost k odpoutání od nemoci. Dobrovolník se totiž neorientuje na pacienta, ale na člověka. Dobrovolníci se můžou zapojit od 15 let, ale v nemocnici je lepší, když je ten věk až 18 let, musí doložit čistý výpis z rejstříku trestů a projít vstupním školením. Školení bude nejbližší probíhat tady v nemocnici 30. září od 15.30 a informace máme na svých webových stránkách na Facebooku, na stránkách města Český Těšin. Náplň času, který dobrovolník s pacientem tráví, je různorodá. Vždy záleží na zdravotním stavu a duševním rozpoložení pacienta. Dobrovolníci si sami určují rozsah dobrovolnické služby, takže záleží. Pokud chcou, můžou chodit jednou týdně, jednou za 14 dní, záleží na jejich možnostech. Dobrovolníci ADRI pomáhají na různých odděleních nemocnice. Jedním z nich je například oddělení sociálních lůžek. Pro naše uživatele i pacienty sociální služby je těžké se dostat do jakéhokoliv zařízení, nejen nemocnice, ale třeba například u nás sociální služby. Proto je velice přínosné, když přijde k nám člověk, který je takzvaně zvenku a dají těm uživatelům a pacientům něco jiného, než jak se postaráme o němi. Povídáme si, vždycky si povídáme. On něco přečte a potom si povídáme. Mám jednoho, který pravidelně chodí. Na psychiku asi to je dobré, bo pomluvíme o všem. Má to význam a jsem spokojená. Jsem ráda, že jsem se tu dostala, že tu je ta péče postarána, víte, veškerá péče. Sestřičky, personál strašně příjemný, dobrý, tak se tu mám dobře. Pro pacienty je přítomnost dobrovolníků maximálně vítaným zpestřením. Vnášejí do nemocnice další možnost lidského kontaktu a tím posilují duševní pohodu pacienta i jeho aktivní spolupráci na uzdravení. K nám konkrétně přichází paní Maruška, za kterou jsme velice vděční, která pacienty a uživatele vezme na procházku nebo jim přečte knížku nebo si s nimi zajde na nákup. Potřebovali bychom takových Marušek daleko víc. Přínos vidíme veliký, protože pacienti i uživatelé sociální služby mají daleko lepší náladu, jsou spokojenější, přináší jim to takovou větší pohodu, že mají nějaký kontakt s nějakým jiným člověkem, než jsou jenom zaměstnanci a třeba jenom rodina, která sporadicky třeba má možnost přijít. Návštěvy dobrovolníků přispívají ke zmírňování osamělosti pacientů a usnadnění jejich rekonvalescence. Podpora nemocných má ale také vliv na samotné dobrovolníky. Já si myslím, že to je taková určitá satisfakce za to, že ty pacienti jsou jim strašně vděční. Ten pocit, že vidí člověka, který je rád, že je vidí a má dobrou náladu, dokonce i si myslím, že navzájem si můžou pomoci, protože i ti dobrovolníci z ADRI mají spoustu svých starostí a problémů a myslím si, že je to tak naladí na to, že může být líp. Veškeré informace o dobrovolnictví, včetně pozvánky na otevřené setkání pro nové zájemce, jsou zveřejněny na sociálních sítích Nemocnice Agel Český Těšín. Kroužek křížovkářů Hutníček pořádá každý rok Beskydský přebor v řešení křížovek a hádanek. V letošním roce slaví parta křížovkářů 50 let od svého založení a při této příležitosti zorganizovali v sobotu 21. září Grand Prix Beskyd v řešení logických úloh, křížovek a hádanek. Kroužek křížovkářů a hádankářů Hutníček byl založen v roce 1974 v Třinci, kde působil několik let. Časem přemístil svou činnost do Českého Těšína. 18 let jsme už tady pod patronací kulturního a společenského střediska v Českém Těšině.
Jednak je to kroužek, který funguje tak, jak fungovaly všechny křižovkářské kroužky z celé České republice, čili scházíme se pravidelně, děláme si na schůzkách různé soutěže, křižové hrané, jezdíme po republice na různé přebory a sami jeden přebor taky pořádáme. Tradičně tady probíhá Beskydský přebor v řešení křižovek a hádanek. Probíhá vždycky v září, každoročně a zúčastňuje se ho tak přibližně kolem 25 řešitelů. Toho přeboru se zúčastňují většinou všichni členové kroužku Hutníček a jezdí tady lidé různě z různých měst České republiky, kteří objíždí ty přebory. Ve spolupráci s Českým svazem hádankářů a křížovkářů zorganizoval v letošním roce kroužek Hutníček Grand Prix Beskyd. Dnes je to milník, nejen protože máme letos těch 50 let, ale že to je vůbec první historické Grand Prix v Českém Těšině, které pořádáme jako my, jako organizátoři. Tato soutěž je rozdělena do tří skupin. První jsou logické úlohy, pak to jsou křížovky a pak to jsou hádanky. Logické úlohy, to je taková všeochuť, co jsou autoři na to určení, kteří to dělají. Křížovky asi každý zná a hádanky, to je takové specifikum, které spousta lidí nechápe, ale když do toho vplujete, tak je to prostě strašně hezká zabava. Soutěžící jsou hodnoceni v každé kategorii, kterých je celkem 5 samostatně. Logika je jedna. A křižovky a hádanky mají po dvou kategoriích, to znamená ta hlavní i ta vedlejší, aby i ty méně zdatní si taky zaluštili. Na ty logiky bývá tak hodina až 70 minut. Na křižovky to je přibližně také stejné. A hádanky tím, že se luští takzvaným přeborovým způsobem, to je po jedné hádance. Záleží na tom, jak ti řešitelé tu jednotlivou hádanku rychle vyřeší, takže to se může pohybovat od hodiny a půl až třeba do dvou hodin. Řešení logických úloh se zúčastnilo celkem 20 soutěžících, kteří museli vyřešit 11 různě obtížných úloh. Jejichž autor se sám zúčastnil soutěže v řešení křížovek a hádanek. Mnoho logické úlohy neřeší a přijedou až na křížovky a hádanky, takže ten počet může být až o 10 a i víc, možná větší. Zabrala ta příprava mě tak zhruba ze vším všudy 3 dny od samotného vymýšlení, potom kontroly a konečného zpracování. Snažil jsem se, aby to bylo středně obtížné. 1 až 2 tam byly jednodušší, aby každý měl šanci si zabodovat a potom tam byla jedna, která měla být opravdu kokos, dejme tomu na 4 hodiny řešení. Ti, co řeší jenom tak pro radost, tak třeba vyluští ty 3 úlohy z 11, ale už máme vítězku, tak ta zvládla všechno ještě před časovým limitem. Myslím si, že obtížnost byla nastavená tak celkem dobře. Teďka měli 70 minut na luštění. Mají k dispozici jenom tušku a gumu. Už něco přes 20 let jezdím na přebory, jak v křížovkách, tak v hádankách a jako já osobně hlavně v těch logických úlohách. Některé byly obtížnější, některé byly jednoduché a chyták bych ani neřekla. Klasická soutěž na úrovni, jako bývají na těchto přeborech podobných. Jezdím i po soutěžích mezinárodních, tam už je to samozřejmě horší trošku. Baví mě obecně řešit ty logické úlohy, prostě přijít na to řešení logické. Já luštím spousta úloh, ať už na internetových soutěžích, anebo třeba v časopise křížovka hádanka, nebo se přelušťuju i materiály z nějakých soutěží, kterých jsem se zúčastnila. Logické úlohy se na různých soutěžích a turnajích opakují. Jejich řešení tak bývá pro ty, kteří tyto soutěže objíždějí, známé. Samozřejmě v každé konkrétní úloze může být schovaný nějaký chyták, může být obtížnější, může být jednodušší. Nováčků bohužel moc nepřibývá, takže většina těch lidí tady se jako hodně dobře zná, takže i ty soutěže bývají i takovým setkáním. Problém, se kterým se kroužek křížovkářů a hádankářů v současné době potýká, je nezájem mladších lidí o tento tradiční koníček. Mladí nejsou, momentálně je nás 8, ale byly doby, kdy nás bylo i přes 20. Já to dělám každý rok tak, že pořádám soutěž pro mládež v Mostehu Jablunkova, pro školní mládež. Přijdou děti, jsou zdatné, je vidět, že by aj jo a prostě pak se to utne a konec, no, takže je to těžké, no. V dnešní době těch asi různých věcí, které se dají dělat, je mnoho, takže to asi křížovky, hádanky nebo na papíře řešit logické úlohy není až takovým lákadlem pro mládež. Třeba mezi sudokáři se spousta i mladých lidí objevuje. Současní členové Hutníčku, z nichž jsou někteří nositelé výkonnostních tříd, počínaje 3. třídou až po mistrovskou, a to nejen na poli řešitelském, ale i autorském, mezi sebou rádi uvítají nové členy. Informace jsou na stránkách svazu, Českého svazu hádankářů a křížovkářů, kde jsou kontakty. Tady v kulturním středisku by tu informaci dostali kdykoliv. Vcházíme se tady pravidelně každých 14 dnů v pondělky, takže nikomu nebráníme a byli bychom strašně rádi, kdyby někdo přišel. Určitě se můžou obrátit na mě, kontakt na mě najdou na stránkách www.kssc.cz. V záložkách zájmová činnost je přímo příspěvek, je to kroužek hádankářů a křížovkářů, najdou tam veškeré potřebné informace.
Po týdenním odkladu se o víkendu odehrál 13. ročník amatérského tenisového turnaje Češina a Českého Těšína. V letošním roce se celá akce musela uskutečnit pouze na kurtech na polské straně. 13. ročník nepřinesl příliš štěstí. Akce se musela o týden posunout z důvodu vydatných dešťů a následných povodní. Celý turnaj se nesl v charitativním duchu. Slavnostního zahájení se zúčastnilo vedení obou měst a také předsedové tenisových klubů z Českého Těšína a Češina. To je naše tradiční slova, že 13. jako štěstivá pehové mistrovstva Českého a Polského Těšína. Uvažujeme za otvárky. Tenisové kurty jak na české, tak polské straně jsou přibližně ve stejné vzdálenosti od řeky. Avšak ty v Českém Těšíně jsou níže položené a tak byly povodně pro ně doslova fatální. Zatímco ty na polské straně zůstaly před velkou vodou ušetřeny. Bardzo trudná ta třináctka, to taká pehová možná povědět, ale že jsme razem s Kubom, s prezesem českých kurtů stvrdili, že se nepoddajeme, bo to nie je čas, že by se poddávat, tylko děláme a robíme, co můžeme, jak můžeme pomoc Čechów, tak próbujemy. Robimy dzisiaj zbiórkę, całe wpisowe, a cały dochód sprzedaży, wszystko idzie na czeskie korty, a dodatkowo mobilizujemy tu brygadę, żeby im pomóc, a działać. A mówiliśmy tak, że no, chcemy, żeby ten turniej odbył, a była kontynuacja, a tak, żeby chociaż dać chwilę wytchnienia dla tych graczy, którzy chcą zagrać Českého Těšína z nami a razem bawić się tenisem. Zatímco na polské straně mají 4 kurty, na české jich bylo 7, a tak tyto hrací plochy na turnaji logicky chyběly a k užívání ještě dlouho nebudou. Po týdnu vyklidili jsme celou budovu, takže spodky máme kompletně celé vyčištěné, čekáme, teďka mám na městě domluvené vlastně vysoušeče, takže čekáme na ně, to můžeme vysoušet. Co se týče areálu, začali jsme odbahňovat, protože toho bahna je neskutečné množství. Na zadní kurty jsme vběhli, začínáme je pomalu stahovat, už máme 5-6 uděláno, myslím si, že za víkend stihneme i 7 stáhnout plus malý kurt. Bohužel na nové kurty momentálně pořád nemůžeme. Mokré bahno se přilepilo na speciální vrstvu a při odklízení šlo dolů nejen bahno, ale i vše ním. Proto se musí počkat, až vše vyschne, aby nedošlo k jejich úplnému zničení. Pojištění na tenisové kurty nešlo, protože jsou to v záplavové oblasti, tak se dalo pár hlav u nás na tenise z řad členů dohromady a vymysleli, že vymyslíme sbírku, která je vlastně na stránkách donia.cz, takže kdokoliv bude chtít, může jakoukoliv částku přispět. Mistrovský turnaj Těšínů měl vždy poukazovat na společné přátelství nejen mezi oběma městy, ale i přeshraničními kluby. Po povodních se projevila opravdová solidarita mezi nima. Já jsem za to rád, že polská strana chytla se toho, že budou tady ten turnaj organizovat. Aspoň si trošku lidi pročistí hlavu po tom týdnu náročném. Vím, že naše kurty budou delší dobu v tom stavu, kde se nebude dát trénovat, hrát. Já bych chtěl poděkovat polské straně, protože už se tady domlouvají oba kluby, oddíly tenisové s výpomocí, s možností i nějakých tréninkových hodin pro naše mladé tenisty, takže jsem velice rád, že ta spolupráce tady funguje. To je jeden z příkladů, že na té kanvě sportu můžeme spolupracovat, je vyměna doświadczeń, jsou emoce, je rivalizace mezi dvoma środkami sportovými. Dla nás jako města Češné je to bardzo vážná spolupráce. Zatímco jedny kurty se v sobotu uklízeli od bahna. Na druhé straně řeky se hrálo a pak bylo v plánu po turnaji jít pomáhat odstraňovat následky povodní. Máme hráče 35. Będziemy grali systemem pucharowym, jest 5 grup, mamy grupę pań oraz 4 grupy panów. Gramy systemem pucharowym, no bo tak zamiast 11 kortów mamy kortów tylko 4, a zagramy sobie taki ekspresowy tenis, a tak do zwycięstwa. Přestože šlo o tenisové mistrovství mezi Češinem a Českým Těšínem, nejednalo se o uzavřený turnaj. Staráme se, aby jak nejvíce přijechalo chętných a máme tež hráče z okolic, Katovic i tutaj również z okolic Českého Těšina, więc staráme se, aby všichni miłośnicy tutaj zobaczyli urok i našich polských a i českých, więc je to 13. turniej rozpoczęty przez našich prezesów poprzednich, którzy niestety już zmarli, ale my jako młodzi ci prezesi stwierdziliśmy, że to trzeba kontynuować, a tą współpracę dalej trwać przy niej. Ať už účastníci byli z místních tenisových klubů nebo přijeli z okolních měst, všichni jednomyslně souhlasili s charitativním duchem letošního ročníku turnaje. Myślę, że super inicjatywa. Często grywamy my w Czechach, Czesi przyjeżdżają do nas. No to, co się stało, to rzeczywiście wielka tragedia. Jechałem tam wczoraj, korty wyglądają strasznie.
Także myślę, super inicjatywa. Mam nadzieję, że dzięki temu będą mogli szybko te korty odbudować. No i będziemy mogli nie tylko tutaj u nas w Cieszynie, ale też wszystkim w Cieszynie grać razem z nimi. 13. ročník mezinárodního amatérského tenisového mistrovství tak ukázal opravdové přátelství nejen mezi kluby, ale především hráči samotnými, kteří, i když žijí nejen v jiných městech, ale státech, dokážou se navzájem semknout a pomáhat si. To je z Těšínských minut pro tento týden už vše. Jsme rádi, že jste nás sledovali. Mějte se hezky. Na viděnou.